Zatýkám vás policejního seržanta Williama Dunlopa. Není nic hnusnějšího než úplatný polda. Odveďte ho a zavřete ho. Zajistila, abych nemohl využít své superschopnosti. Nosila červené šaty a objevovala se všude, kam mě vzala. Jediné, co mě zatím zachránilo, je, že Rosie nesměla přijít tam, kde se mě pokoušeli popravit. Kubo! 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 Pane, okolo jsou ty květiny. No, to jsou labušné filmové květy. Počkejte, přesuvám. Ať vám ten červen těchto květách je to červen, asi mluví zero. Určitě se neví, že máte přítelci, děkuji. Můžu si to na památku, Mavru? O čem? Můžu mi poslední tání? Samozřejmě.